Teď zastavíme čas, tak zůstaň chvíli, teď máme celý svět, jenom ty a já. Chci tě zase blíž, co víc, můžu si přát, vím, že nejsi sám. A necítím svou tvář, do výšek slítám, já nebudu se bát, vezmi mě dál, nechej naší lásky proud. Věřte si to poslechnout a dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Děkuju.